jako korupce na Slovensku obrovská, rozkvět mafií, který se nechovají úplně tak jako hezká italská mafie z filmu, ale řezali se hlavy policajtům a vystavovali se na zaparkovaný auta na sídlišti. A myslíš si osobně, že nás čeká blackout? Ten Babiš to úplně geniálně dochytal, že přesně, vlastně pro něho největší výhra byla, že ty volby prohrál. On kdyby byl teď premiér, tak ta drahota je úplně stejná. Těch eurokomisařů, europoslanců, těchto jako parazitů, co tam jsou za ty platy, a teď jim všechno odkývají. A prostě oni jsou tam v těch funkcích, poslouchají v tom Bruselu všechny ty jejich jako moudra a teď to jako jenom prezentují dál. A když teda porovnáš slovenskou versus českou politiku, tak si myslíš, že jsme tady na tom lépe? To je nějaký marketing. Ty ovce, ty lidi to prostě spolknou. Nová vláda vyhrála volby, protože kritizovala Babiše za tvrdý kroky, za špatný jednání v covidové situaci. Pak udělali pandemický zákon, vyhlašují si nouzové stavy. Prostě to, proč ty volby, jakoby proč ty lidi ty hlasy dali, tak to okamžitě pošlapali.